Jamale, spolče, vstávej. Trubko, něco pro tebe mám. Du hast mich. Příkladem! Du bist der Tod euch scheide, treuer sein für alle Tage. Rychle, pánové! Hejbněte kostrou, jestli chcete být mému mužstvu! Taxi! Kluci, co tak pozdě? Trenére, ani jednou za 3 roky jsem neprohrál. Nedivil bych se, kdyby podváděl. Podváděl? Vyser si v oko. Proč mám tohle poslouchat od takovýho vlez do prdelky? Vlez do prdelka? Slyšel jste, on je sprostej. Barte, bude lepší, když půjdeš dovnitř. Ale trenére... Barte, myslím, že to nemusíš vidět. Ale... Ty, sem. Pojď sem. Pojď sem. S tím vlez do prdelkou se ti to povedlo. Tolik jsem to chtěl slyšet. S jeho rodičů už jsem šílený. Udělali mi ze života peklo, ale dávají univerzitě spoustu peněz. Musím chodit na ty mizerný koktejl party. Ona používá odporný parfém a on nosí hnusný tupé. Rozhodně si na toho idiota vyšlápni a za chvíli máš tým. Jo, rozumíš? Doufám, že ti ta lekce stačila. Takže, bažanti, pozor, jdeme na to!